Dneska ve videu spáchám velice závažný trestný čin a proto mě zavřou do youtuberského vězení. Podaří se mi z takovéhleho super zabezpečeného youtuberského vězení utéct? To se dozvíte v dnešním videu. Lidi, vidíte tady tohoto roztomilého pejska? Pokud na toto video nedáte like, tak on spadne tady do té lávy. Honem rychle, dejte tam ten like. Oh, dobrý. Od dnešního dne 12. 10. roku 2021 je zakázáno otvírat všechny druhy Lucky Bloku. Každý, kdo toto nařízení poruší, bude potrestán podle zákona a bude uvězněn na 25 let do vězení s největší ostrahou. To je pro dnešek bylo všechno, ukončuji jednání. Takže čaute všichni, mé jméno je PaceyDalo a já vás vítám u nového videa z Minecraftu. No a v dnešním videu tady sedím u sebe doma na terase a řekl jsem si, že mám celkem hlad, i když dole nemám ubytej žádný hunger bar, ale i tak mám celkem hlad, takže jsem si řekl, že bych si mohl dát nějakou mrkvičku, protože bych v lednici měl mít celkem dost mrkvičky. Je to pravda? Jo, je to pravda. Mám tady 6 mrkvičky, takže já si ji rychle takhle spapám. Musím uznat, že je teda fakt jako dobrá, no a hlavně mrkvička je strašně zdravá, pokud byste nevěděli. Čehož vyplývá, že byste vlastně taky měli jíst mrkvičku, jak je tak dobrá. No a ještě k tomu budete mít jakoby úplně zdravé očička, tak jako já, protože přeci jenom každý by chtěl mít očička jako já v Minecraftu, že jo. No ale taky bych si dneska chtěl otevřít nějaké lucky bloky, takže jo, tady jich mám rovnou 5, tak já si myslím, že bychom si je mohli otevřít. Doufám, že mi z ní dneska padne něco velice dobrého, protože by se mi hodili třeba nějaké diamanty, protože diamantů už moc nemám, ani jsem se vlastně nekoukal, kolik ještě mám diamantů, ale chtěl bych si jít otevřít pár lucky bloků. Sakra, co on tam dělá, on jde asi otvírat lucky bloky nebo co? Tak, otevřeme si první lucky block a tady mi to napsalo, že one is lucky, one is not. Což znamená v překladu, že jeden je šťastný a jeden ne. Takže z jednoho mi padne dobrá věc a z druhého mi padne nějaká blbá věc. Tak teďka který? Víte co lidi, zkuste si dolů do komentářů tipnout, který bude šťastný a který bude ten nešťastný. Napište buď levej nebo pravej. Takže víte co, já si třeba vyberu tady ten pravej. Ale padla mi studánka. To by mohlo být šťastné, kdyby mi z ní padly diamanty. A nebo mi z ní spadnou TNT a to nebude dobrý. Tak jdeme do ní hodit tady tento penízek, hop, ajaj, a sakra, ojoj, dalo zdrhej! No, tak ten jako definitivně šťastný nebyl, ale aspoň mi tady zůstal ještě tady tento lucky block. Tyjo, on tam fakt otvírá lucky bloky, no, s tím bych měl něco udělat. Tak, já jsem se tady dostavil k tomuto lucky bloku a tenhle je šťastný. O, padl mi takovýhle hero sword, tak ten je hodně dobrý. Tak, ještě mám 4 lucky bloky, které můžu otevřít. Jo, teďka mi padlo tady nějaká diamantová helma a nějaký horse armor, to je celkem dobré. No a co mi padne z toho třetího? Padl mi prut, hero's fishing rod, což máme vlastně už 2 hero věci, i meč i prut. To bychom si pak mohli vylovit nějakou dobrou večeři. Teďka mi padly nějaké vajíčka, ty já ani moc nechci. No a teďka tady máme poslední lucky block, tak uvidíme, co nám padne z něho a nějaké truhly. Ty jo, on otevřel 5 lucky bloků, no tak teď ho jdu zatknout. No nic lidi, takže my jsme teda otevřeli 5 lucky bloků, no a nedostali jsme úplně špatné věci. Ani hnout, policic... cože? Ani hnout. Jak? Já se ani nehnu, pane policisto. Jste zatčen za ilegální otvírání lucky bloku. Cože? Jak jako zatčen za ilegální otevírání lucky bloku, proč by to mělo být ilegální? Já jsem měl normálně lucky bloky, které jsem si koupil předevčírem v supermarketu tam vzadu. Vy jste neslyšel o novém zákonu? Ne, jak bych měl o něm slyšet? Však co říká nový zákon? Tak mi ho řekněte ten zákon. Od dne 12. 10. roku 2021 je zákaz otvírání všech druhů lucky bloku. Já jsem si toho ano. Vůbec nevšiml. No, já nevím, bylo to všude, no, vaše smůla, takže já vás tady takhle ach teď jo, zatknu. Ach jo, no tak to není zrovna úplně asi nejlepší. Lepší, no. Tak, teď jezky na policejní stanici a potom půjdeš hezky k soudu. No tak to je teda pecka, já chci svého právníka a to teď hned. Lidi, já jsem tady normálně teďka u soudu. Jak můžete vidět, tak mám na sobě takovéhle sako, které mi dali na policejní stanici. Není jako nic moc, ale tak nemohl bych jít k soudu přece oblečený, tak jak chodím klasicky, že jo. No každopádně teďka už musím jenom počkat, než soudce začne ten jeho projev. Přítomní, postaňte. Ach jo, tak jdeme na to. Obžalovaný pan PaceyDalo je obviněn z ilegálního otvírání lucky bloku, což je velmi závažný trestný čin. Podle zákona proto bude odsouzen na 25 let do nejstřeženějšího youtuberského vězení. Soud je u konce, nashledanou. Tak lidi, slyšeli jste to, no takže jsem byl odsouzený k 25 letům ve nejstřeženějším youtuberském vězení pouze za otvírání lucky bloku. Lidi, tohle to nemůže dopadnout ještě hůř. Dobré, tak já vám to tady takhle nasadím, no a jdeme do toho vězení. Tak bomba teda.
Takže dámy a pánové, já už jsem teda tady zavřený v tom vězení a abych vám pravdu řekl, tak je to fakt hrozné. Jsem tady asi 3 dny a vůbec nevím, co tady mám dělat. Docela se tady nudím, ale řekl jsem si, že bych mohl zkusit odsad nějak utéct. Ale nevím, jak lehké to bude, protože to je fakt speciální youtuberské vězení. Když se podíváte, tak všude kolem mě jsou pavučiny, no a za těma pavučinama tam jsou nějací policajti. No a je to tady rozdělen na úplně víc částí a já vůbec nevím, co tady mám dělat. Kdyby jsem chtěl přejít přes ty pavučiny, tak mě ti policajti, kteří vypadají jak noobové, budou chtít zabít, což není vůbec dobré. Takže já bych asi potřeboval nějak získat nějaký meč speciální, nebo nespeciální, aspoň nějaký normální meč, pomocí kterého by se mě mohl zabít, jak se dostanu přes ty pavučiny. No, koukal jsem se tady do Česky, tady v ní nic nemám, v peci taky nic není, v krafťáku taky ne, a tohle to nejde otevřít, ty šuplíky jsou úplně zaseklé, což je úplně na ní. Ale jak jsem se teďka koukal do té Česky, tak mi přijde, že tady pod ní je nějaká díra. Jo, to jsem si vůbec nevšiml. Co kdyby jsem zkusil tu čestku odkopat a podívat se, co se tam pod ní nachází. Tak, to by jsme měli. Já tu čestku hodím třeba, no víte, asi ji nechám u sebe, to pak můžu zakrýt, kdyby náhodou. Tady vede žebřík někde dolů, tak já tady zkusím slézt. A sakra lidi, podívejte se na to, tady se nachází normálně nějaká mrtvola. Přijde mi to docela nechutný, ale já jsem mohl zkusit tu mrtvolu prohledat. Ukažte, co má u sebe. A heleme se, ona ta mrtvola má u sebe nějakou knížku, no tak to bychom si ji mohli jít přečíst. Odsud se nedá dostat, to fakt nejde. Všichni tady umřou a já asi taky brzo umřu. Nechal jsem pod postelí schované nějaké věci, které by se mohly hodit na útěk, tak snad je někdo využije. No lidi, tak to vypadá, že asi tady nejsem ani první, ani poslední člověk. Ale máme dobrou zprávu, tady tento týpek nám nechal pod postelí schované nějaké věci na útěk, tak to je celkem dobré. No tak to se na ně rozhodně půjdeme mrknout. Tak já tady vylezu, vrátím zpátky tu čestku a schovám do ní tu knížku, kdyby náhodou. A prý pod postelí, ale já tady pod postelí sakra vůbec nic nevím. A hele, jo, tam je díra, tak já tady tu postel takhle potichu odkopu. A je tady čestka, a co v ní je? Pomocí toho si budu moci asi vykraftit nějaký kamenej meč, to se aspoň bude hodit. Tak, ještě tady máme nějaké zlaté jablka a máme tady dokonce nějaký armor, tyjo, tak to bych nečekal. Tak já tady skočím pro tu postel, no a to už tady nevrátím. No tak ji tady necháme hozenou, stejně asi se nám už podaří teďka utéct. No a jdeme si rovnou udělat nějaký meč. Tak, dáme tady teda ten cobblestone a máme teda meč, to je dobrý. Zlatý jabka taky máme a teďka si změníme to vězeňské oblečení. Tak a hodíme ho tady do truhly. No dobře lidi, já si myslím, že jsem připravený na to odsud utéct. Tak, já jdu tady odkopat ty pavučiny a je sakra, oni už si všimli ti noob policajti, že se snaží odsud uprchnout a je lidi, tak teďka přijde bitva, snad se nespustí poplach. Tak pojďte, zabiju vás všechny hezky po jednom. Tak tady máte, jejda, jejda, jak už jsou 3, tak už to není úplně tak jednoduché. Tak jeden by byl mrtvej, oni mi hodili do těch pavučin, tak rychle umři policajte, tak aspoň tebe, no tak dobrý, tak máme to výborně. Tak já si tady chci nějaké zlaté jabko a ještě tady natěžím nějaké ty pavučiny, nevím k čemu se mi to bude hodit, ale pro vás, jak se může vždycky hodit, ještě k tomu obzvlášť ve vězení. No a teďka tady je nějaký parkour, tak já si myslím, že bychom si ho mohli jít zkusit proskákat úplně až nahoru. Tak pojďme. Hop, hop, tak tohle je celkem jednoduchý parkour, je i docela krátkej. Takže přeskočíme tady a kde to tady vede? Ale co tam sakra dělá Anča? Lidi, tak to já jdu rychle za tou Ančou, rychle, rychle, rychle. Nazar Ančo, co tady sakra děláš? Já jsem otevírala nějaké lucky bloky a prostě mi tady zavřeli do vězení. A tady přede mnou je nějaké bludiště, jelikož já mám strašně špatnou orientaci, tak mám strach tam jít, hele. Nevím, jak ses tady dostal ty, ale prosím tě, zkus to bludiště nějak projít. Dobře, Ančo, tak já ho zkusím teda nějak projít, tak když tak pojď za mnou, jo? Tak pojďme najít teda tu správnou cestu. Kažte, no, tady je to slepé, tak tady se asi nikde nedostanem. A ty jo, tak tohle je fakt jako hodně velké bludiště. OK, lidi, tak tohle, co jsem nečekal, že bude až tak těžké projít. A kde by jsem tady mohl jít dál? Kažte, tady to někde vede. Lidi, tak tohle to je strašně těžké, toto bludiště. Ojo, já jsem úplně ztracený, já vůbec nevím, kde jsem. Lidi, tohle se mi nelíbí, my jsme se tady asi v tomto bludišti normálně ztratili. Lidi, já jsem tady našel nějaký žebřík pryč. Jo, Dalo, já tam za chvilku přijdu, já si potřebuji ještě skočit pro věci, díky, že jsi našel tu správnou cestu. Dobře, Ančo, jak myslíš, tak já tam teda jdu. Tak jo, lidi, takže já už tady jdu nahoru a počkat, co to sakra je za nestvůry, to jsou nějací úplně obří golemové, au, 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 lidi, oni mi ubírají celkem dost srdíček. Ojo, tak tohle to není dobré, rychle, dej si zlaté jabko, Dalo, dej si zlaté jabko. Ne, počkat, kde se tady sakra vzali a co to má jako znamenat, protože tady toto v tomto vězení. Dobré, jednoho už jsem zabil. Pecka, tak druhého bychom taky měli. Tak a teďka ještě toho třetího zabijeme. Dobře, zvládli jsme to. Teďka tady leží mrtvý na zemi, tak to je úplně dobrý. Počkat, já tam asi vidím Bouchala normálně. No tak já asi zkusím za ním doskákat a zeptat se ho na něco. Ale nazdar Bouchale, co tady sakra děláš? No nazdar Dalo, mě tady normálně někdo zavřel do tady toho youtuberského vězení. Můžeš mi prosím tě odsaď rychle pustit ven, ať můžeme uprchnout? No jako já bych tě klidně pustil ven, ale jako dej mi důvod, proč by jsem tě měl pouštět jako ven. Znám totiž velice tajnou cestu, jak se dostat na další stranu tohoto vězení. To je sice hezké, že ji znáš, ale jak já ti můžu věřit? No jako je pravda, že za
zkoušku nic nedám, ale jak tě dostanu odsaď pryč. Mám u sebe nějaký dřevo a styky, ale nemám crafting table. Potřebuju, aby si donesl crafting table. Dobře, Bouchale, tak já ho teda donesu. Já jsem tam jeden měl, škoda, že jsem ho nevzal hned. Takže tady se skáčeme teďka dolů. A musíme se tam vrátit přes to bludiště. No tak to je teda bomba. Tak rychle to tady projdeme, kudy má to bylo. Tady je taková ta dlouhá místnost a tady asi doleva. Jo, tady. Tak vylezeme tady rychle po tom žebříku. Já tady proskáču dolů ten parkour. No, tak snad si ten Bouchal nevymýšlí, jako protože jestli nezná nějakou tu cestu, tak vám lidi říkám, že ho normálně zabiju. Tak vykopeme rychle ten crafting table, no a jdeme mu ho opět zanést. Tak rychle tady nahoru po tomto parkouru. Tak rychle mu tam hodíme ten krafťák a uvidíme teda, jestli má pravdu nebo ne. Tak jo, Bouchale, jsem tady teda zpátky s tím crafting tablem, takže tady ti ho takhle hážu. Tak vem si ho. Jo, dobrý, už to tady odkopává a snad nám teda ukáže nějakou tu tajnou cestu, hele jeho. Tak pospěš si, Bouchale, pospěš si. No a teďka mi ukáž teda tu tajnou cestu ven. No dobře, teda dalo, tak ale pojď za mnou a dávej bacha a nikde nespadneš. Dobře, ty máš u sebe bariéru, jo, OK, no tak já jdu teda za tebou. Dobře, tak já ti teda nasleduju, máš tady tu bariéru v ruce, tak to asi teda vidíš, no ale musíme být i tak či tak opatrní, hele, pak jako ti věřím. Tak, vypadá to, že asi ten Bouchal nelhal, tak to jsem celkem rád teda. Jo, tak tohle je hodně nebezpečné, lidi, tohle je hodně nebezpečný, tak teďka ho doběhneme, teď je to v pohodě. Tak, o, teďka jsou tady nějaké skoky, tak paráda. Vidíš, dalo, jak jsem říkal, tak jsem taky slíbil, doopravdy jsem ti nelhal. No ale já už teďka půjdu pryč, já tady musím ještě něco vyřešit, tak můžeš utíkat, zatím čau. Dobře, Bouchale, tak jo, tak já teda jdu, tak čau. Tak, skočíme tady do tohohle vězení a počkat, kde je tady ve vězení? Tam je kocourek a má u sebe crafting table, tak to je dobrý, ale počkat. Já se nechci zlomit nohy a nechci zároveň tady skočit do lávy, do té vody asi neskočím, víte co, no tak pojď, risknu toho dobrý, hele. A teďka bacha tady na tuto lávu. Tak, hop, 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 no a jdeme se promluvit s kocourkem. No nazar, kámo, hele, no víš, já tady prostě jsem zavřený kvůli tomu, že já jsem lovil rybičky, no a pak jsem omylem vylovil nějaký lucky block, který jsem otevřel, no a přišel za mnou policajt a strčil mi tady do této basy. No dobře, tak jo, hele, mám takový nápad. Tady, jak jsou tady tyto nástěnky, tak když tam dáš nějaké rybičky, tak by se to mělo otevřít. Jaké nástěnky? Jo, počkat, ty myslíš tady toto. OK, OK, tak jo, a kocourku, hele, a jak já to mám vylovit? Já mám u sebe tady tyto stringy, ale nemám u sebe styky. Já tady nevím, jestli z tohohle vylovím nějaké rybičky. Jo, kámo, to normálně zvládneš z toho vylovit prostě. No mají ti hodím tady krafťák a dám ti nějaké styky a prostě vylovíš 3 rybičky jakékoliv. No dobře, tak mi to teda házej a já to teda zkusím vykraftit a vylovit. Tak, díky kocourku, že jsi mi to teda hodil. No a já to jdu teda vykraftit, takže uděláme tady kru, tak a jdeme teda lovit nějaké ty rybičky. No tak jako pochybuji, že tady bude něco plavat, ale kocourek je asi zkušený rybář, protože jí hlavně rybičky, tak asi ví, že to je možné tady chytit. Tak, zkusil jsem změnit trošku pozici, tady mi to přijde lepší v tom rohu. A hele, už mi tady plave první rybička. No, je to sice pufferfiška, ale myslím si, že je to ryba tak či tak, takže to nevadí, že to je pufferfiška. Tak, uvidíme, co bude jako druhá ryba. Tak, dobrý, dobrý, tak máme druhou rybu, tak a ještě teďka to poslední a konečně asi uprchneme z tohoto vězení, dámy a pánové. Tak už tam plave a je tu, tak máme pěkně rybičky. Tak jo, tak já jich zkusím dát třeba tady. Ty jo, lidi, tak ty dveře se doopravdy otevřely, tak výborně, kocourku, tak teďka už jsme venku. Hele, kámo, díky moc za záchranu, hele, díky moc, že jsi mi tady otevřel tyto dveře, tak to je pecka. Nemáš zač, kocourku, no a ještě jdeme otevřít tady tyto, tak pojďme na to, wow. Tak výborně, dveře se nám už teda otevřely a pecka, lidi, dostali jsme se pryč tady z tohohle toho youtuberského vězení, ani jsem neviděl, že tady bylo postavené, ale konečně jsme teda venku, no tak lidi, tak tohle to bylo teda hodně těžké. No každopádně, když už jsme teda uprchli, tak já bych chtěl poděkovat, že jste dokoukali toto video až do konce, no a já se s váma loučím a zatím čau čau. Líbilo se ti dnešní video a chtěl bys si mě podpořit, tak nezapomeň dole kliknout na tlačítko lajku a hnedka pod ním na tlačítko odběru. A pokud chceš, ať už ti neunikne žádné nové video, tak nezapomeň zapnout zvoneček. Taky mám členství, takže pokud bys se chtěl připojit do pejskovy rodinky, tak neváhej a vedle tlačítka odebírat máš tlačítko připojit se. Je to jenom na tobě a tímto bych chtěl i všem členům poděkovat. Samozřejmě, pokud se ti dnešní video líbilo a chtěl bys vidět další videa, tak teďka na obrazovce tady máš další dvě videa, na které se můžeš mrknout. Měj se hezky a zatím čau čau.